Ahojte, já jsem Kači a mám pro vás tutoriál, jak si zahrát písničku Merci beaucoup. Je to v jiné tónině, ať je to pro vás jednodušší, snažší, a vy si to můžete doma zahrát. Zní to takhle. Merci beaucoup, merci beaucoup, je ne suis pas malade. Merci beaucoup, merci beaucoup, voilà. To je refrén a sloky jsou v podstatě to stejné. Jo? Takže jsou to čtyři akordy po celou písničku. A ty akordy jsou Emi, to znáte. Druhý je C-dur. Takže Merci beaucoup. C-dur. G-dur. Je ne suis pas malade. A D-dur. Takže ještě jedno, jo? Tady tyhle ty dva prsty. Druhý pražec, E-dur. Přehmatnete na C dur, potom zápětí na G dur. Já mám teda takové vylepšené, tady ještě s čtvrtým prstem, takhle, což zní trošku bohatěji. A končí to Dčkem, tady ten prst může to pustit, což tomu dodá taky takovou barevnost. No a v podstatě to je. Merci beaucoup. Tak ať vám to jde. Příště s další písničkou. Ahoj!